Ty máš stánok s kebabom? Mám i stánek s kebabem. Když No. tak miluješ kebab, máš ráda? Mhm. Já taky, já taky. Tak bys mohla taky dělat třeba ve stánku se mnou někdy, nebo sama, když tě to naučím, jak to dělat, jak to trhat víš, to maso. A máš ráda s rejží, nebo s hranolkama, nebo v bagetě, ty gyros, nebo obyčejný Tortile. tortile. To taky mám rád. Kolik se do tebe vejde třeba ten, jakoby, sníš normálně celou tu tortilu? Mhm. Jo? Ja veľa jem, no. My zrovna u nás v kebabu děláme takový, že to ani nesníš, to sníš jenom čtvrtku a už máš dost, to nedáš celý, prostě nedáš, jako víš, jako nedáš to, prostě to vím to, že můj kebab nedáš. Ty si z Klešu? Ten z Klešu, ano, Odpadnem. to jsem já, zabíjak. To jsem já ten zabíjak. To jak často sa bijete? Každý týden, když pokud možno i každý den. Je to jedno, jsem připravený, furt, oni ví, já jsem psychopat zachvat, tak mě to je jedno. A jdu 2, 3, a když jdu do kleše, tak oni se mi všichni bojí. Dobrý, oni říkají, že jsem plavec, tady to. Ale když plávnu tam jednu, tak je konec. Oni všichni ví, že až jednou se trefím, věřte mi, jednou se trefím. Ale to bude konec. Že furt prohráva, mi píšu. Ne, že prohrávám. Já se vždycky jenom neumím trefit, nebo jsem nervózní, tam je hodně lidí, víš co, Vaneso. Víš to je 14 000 lidí, 15 000 lidí, to je hala, chápeš, to není normální. Ale jednou se trefím, Vaneso, a oni budou čumět. Jedna rána a pádne more z brůška. Podarený si. Ne? Hele, Vaneso, nejsem žádný profík, já se učím, víš jak.